My budeme mít dneska dva sportovce a já jsem říkal, že fandím oběma těm týmům, o který přišel ty fanoušci, takže to je možná tohle. Takhle, možná jste si všimli, že na internetu se dneska dá prodat lecos. Během té pandémie jsme se naučili obchodovat. Já jsem našel krásný inzerát na Facebooku, který bych se s vámi podělil, jak lze obchodovat na internetu. Někdo tam dal inzerát, prodám strojdové hodinky. Cena pevná, 3000 korun. Okamžitě se objevil zájemce, pan Marek. Dám 2000. Prodejce byl neochvějný. Cena pevná, 3000. Zájemce odpověděl, ano. Jestli nevíte, mě to taky zmátlo, ale pokračovalo to dál. V ten okamžik pan prodejce pochopil, že jaksi zájemce asi nebude nejostřejší tuška v penále a změnil strategii. Zahájil imaginární dražbu. Dobře, 2000 pro pana Marka. To je zatím vaše poslední nabídka. Dá někdo víc? To kupujícího celkem rozhodilo a tak přihodil sám na sebe. 2200. Prodávající reagoval, výborně, 2200. Dá někdo víc? To kupujícího trošku rozhodilo. Tady asi něco nehraje. Moment, nechápu, kdo tady všechno hraje. Prodávající. Ozvala se mi paní, to musím přečíst, Milena Pokoutná z Rožnova pod Radoštěm, že zvyšuje na 2500. Kupující, tomu nevěřím, můžete mi tu zprávu skopírovat. Prodávající samozřejmě napsal uvozovky. Dobrý den, zvyšuji na 2500 korun. Díky, Milena Pokoutná, Rožnov pod Radoštěm. Kupující, děkuji, věřím vám, tak dávám 2700. Prodávající, Marku, než jste to stihl napsat, paní Milena zvýšila na 3000. Kupující, moment, a to je cena, za kterou jste to prodával. Jistě, ale vy jste zahájil dražbu. Opravdu to autentické, můžete si to dohledat na internetu, ta dražba pokračuje, zvyšují se částky. Nakonec pan Marek to zakoupil za 4000 korun a prodávajícím byl pochválen, že se zachoval jako chlap. Je to autentické, jak říkám, můžete se podívat na internet a tam zjistíte, v kterém moravském městě se tento příběh odehrál a proč zrovna v Brně.